Tak jsem zase tady a dneska to bude jen takový informativní, takže tady budete mít základní informace. Už teď tam máte například knihu, podle který pojedem, takže tam budou většina těch příkladů rozebraná, který tady budeme probírat. A dneska tedy se podíváme jenom na databázový software, abyste si ho mohli nainstalovat. Tady jsou teda odkazy, takže budeme pracovat na SQL serveru, tak vás to hodí na takovouhle stránku, kde můžete stáhnout, tadyhle ta verze Express bude stačit, když tak můžete použít i developer, ta je úplně jako plná se vším všudy, ale licenčně ji můžete používat pouze pro vývoj. Express můžete používat jak pro vývoj, tak pro nasazení pak na nějakým serveru, s tím, že má nějaký limity, samozřejmě třeba 10 GB databázy a takovýhle blbovinky. Tak tu stáhnout a nainstalovat k sobě. A abyste se k té databázi mohli připojit a něco tam viděli, tak tady je SQL Server Management Studio. To je taková divná stránka jak z návodu Microsoftu, ale tady je download a tady je odkaz na stažení a instalátor. Ten spustíte, ono se vám to dotáhne a nainstaluje. Takže to je ovládací software k té databázi, aby jsme tam mohli dávat dotazy a něco z toho viděli. Dokud si teda jako nenaprogramujeme nějakou vlastní aplikaci s tou databází komunikující. No a pak tady máte odkazy na programy pro tvorbu datových modelů, takže na to se pak podíváme taky ještě, jak se vytváří datové modely, jak se kreslí ty databázová schémata. Takže to je k tomu softwaru. No a teďka vyzkoušet ten SQL Management Studio, jestli funguje, tak si ho pusťte, má takovou žlutou ikonku se srpem a kladivem, ne, s kladivem a klíčem. A když ho spustíte, tak by to mohlo vypadat zhruba takhle. A tam pak musíte mít jméno počítače, já tady jsem na svým, a lomeno SQL Express, aby to fungovalo. Takže pak dáte connect a mělo by se to připojit. Připojení funguje a teď vyzkoušíme druhou věc, jestli vám tam půjde vytvořit databáze. Takže takhle rozkliknu složku Databases, na ní kliknu pravým tlačítkem a dám tady New Database. Tím se vám zobrazí okýnko pro definici té databáze, takže tady můžete ji nějak nazvat, třeba nějaký pokus nebo něco takového. Ono si to tady rovnou plánuje, že to budou dva soubory, jeden je z daty a jeden je z logy. Ty logy nejsou logy, jako že by se tam logovala vaše aktivita, ale změny v té databázi, než se uloží do té skutečné databáze. Takže vždycky to má jakoby dva soubory. S tím, že pokud je chcete kopírovat jinam, tak musíte projít zálohu té databáze, aby to všechno bylo správně propojené a pak ji jako obnovit tu databázi zase. Tak, tady když se podíváte, tak tohle radši nechte být, ale je tady path neboli cesta, kde ten soubor bude. Standardně se cpe tadyhle do Microsoft SQL data. No, možná tam máte oprávnění tady do té jediné konkrétní složky, tak to zatím nechte, když to nepůjde, tak ji změníme. Options, tady jsou pak nějaký podrobnější nastavení té databáze a skupiny souboru, to asi nemá cenu řešit. Dáme tedy OK a uvidíme, co se stane. Tak mi se tady vytvořilo, aby ne, když to je na mém počítači, kde jsem správcem. Takže pokus se podařilo vytvořit, teďka v něm vytvářet nějaký tabulky a tak dále, asi nemusíme, zkusíme to ještě smazat, takže pravým tlačítkem na to a tady delete. Takhle a OK. A mně to zase nečekaně jde. Pokud vám to mazat nejde, můžete si vždycky vytvořit novou databázi s jiným jménem a půjde vám. Každopádně, kdybyste si chtěli nějakou tu databázi, co tady vytvoříte, pak zálohovat, tak takhle pravým tlačítkem a je tady tasks, jako úkoly a backup, uděláte zálohu. Tady si řeknete kam, že smazat soubor a přidat tam nějaký novej, kam to chcete zálohovat, odkud si ho můžete stáhnout. A když pak chcete zálohu obnovit, tak kliknu takhle pravým na database a je tady restore database. Tady mu načtu z device, ze zařízení, ten soubor s tím backupem, takže tady by se pak obnovovala. To obnovování si vyzkoušíme, ale bude to vytvořit i pomocí SQL skriptu. Čili pak si vytvoříme přes příště tu pokusnou databázi, se kterou budeme pracovat. Je to AdventureWorks LT, což je nějaká Microsoftí ukázková databáze, kterou jsem trošku přetvořil, aby vyhovovala našim potřebám lépe. Takže pokud chcete, nainstalujte si doma tenhle software, abyste mohli dělat pokusy, zkoušet si ty SQL příkazy a tak dále. Pokud nechce, tak to nainstalujte. No. Existují nějaké online nástroje, ale tam je většinou jiná databáze, se kterými můžete tyhle pokusy taky provozovat. Kdybyste pak měli nějaký dotaz, tak mi můžete napsat třeba přes Teams chat nebo přes mail a vyřešíme to. No a tady budeme tedy probírat jednotlivé typy příkazů postupně, tak jak jsou zhruba tady rozepsány, takže nejdřív si teda naučíme ty datové modely a povíme si nějakou teorii, pak SQL dotazy, jak se seskupujou, spojování tabulek, funkce, SQLovský DDL, to je Data Definition Language, čili jak se vytvářejí ty tabulky, jaký jsou na to příkazy, DML to je pro manipulaci s tím obsahem, s těmi daty, update, insert, delete, že jo, a pak jak se dělá jaký specialitky jako triggery a pak si na závěr zkusíme vytvořit i vlastní aplikaci
aplikaci připojenou k databázi v něčem. Ideální, když si to teda vyzkoušíte, bych vám mohl odpovědět případné dotazy a mohli jste to dotáhnout do zdárného konce, nejen té hodiny. A příště můžeme začít naplno se věnovat databázím. Takže to by bylo pro dnešek vše. Programování zdar a zase někdy příště.